Projekt Záře trval přesně 30 let. Po celou tu dobu jeho členové sbírali a vyhodnocovali hlášení o výskytu neidentifikovaných létajících předmětů, hledali pro ně vysvětlení a nashromáždili tisíce případů. Po 30 letech byl projekt uzavřen a vznikla závěrečná zpráva. Pojďme se dnes podívat, jak je to tedy s UFOny u nás. Dobré odpoledne, vážení přátelé, já vás tady vítám. Jsem rád a vděčný vám, že jste přišli, že jste vážili tu cestu sem do planetária. A vzhledem k tomu, že vlastně končí náš projekt, tak já vám nejdřív řeknu pár slov vlastně o tom projektu, proč a jak jsme ho zakládali, proč ho končíme, čím se projekt zabýval. Pak bych rád věnoval takovou malou děkovačku jednak lidem, kteří už tady mezi náma bohužel nejsou, potom živým lidem, kteří tady jsou. A pak bych ještě byl rád, kdyby tady za naše konzultanty řekl pár slov pan Suchán. A pak se můžete ptát. Takže. Projekt Záře jsme zakládali přesně před 30 lety. Dneska je to úplně na den úplně přesný. Před těma 30 lety jsem začal chodit vlastně jakoby první informace o fenoménu UFO, ale nejenom o něm, o různých tajemných jevech. Psalo se o tom v časopisech, psalo se o tom v knihách a my jsme postupně zjišťovali, že ty informace vlastně jsou všechny zaprvé z druhé ruky, a za druhé, nejsou všechny tak úplně věrohodný, jak bychom si přáli a nedají se brát vážně. No a vlastně jsme postupně zjistili, že lidé u nás v Čechách, tehdy v Československu, vlastně pozorují UFO taky, zažívají tajemné jevy taky a že si vlastně ty informace, ty data můžeme vlastně nazbírat sami. Že se k těm datům dostaneme přímo, a že vlastně budeme mít data z první ruky. Informace z první ruky, to je úplně to nejdůležitější, co v tomhletom oboru, dejme tomu, vlastně je nejvíc potřeba. Další věc, my jsme zjistili, že není úplně, nestačí jenom úplně sbírat informace. My, abychom ty informace mohli nějakým způsobem s nimi pracovat, tak jsme si uvědomili, že nejsme odborníci. Tým projektu Záře jsou v podstatě všechno amatéři, nadšenci, i když dneska jeden z nás, bohužel není tady, je astronom a určitě máme chytré lidi v týmu, tak prostě ty odborníky jsme zjistili, že strašně moc potřebujeme. Takže jsme se začali obracet na vědce, na odborníky v různých oborech, i na instituce. A k našemu velkému údivu, protože se říkalo, že vědci jsou skeptičtí a nechtějí se tomu věnovat, k našemu velkému údivu nám vyšli ve velké většině vstříc a dodneška nám pomáhají, nebo pomáhali vlastně řešit otázky, které jsme potřebovali vědět formou konzultací. Takže jim říkáme konzultanti. I když třeba v případě hasičů nebo hasičského záchranného sboru ta spolupráce šla tak daleko, že nám umožnili společně provést několik experimentů při řešení spontánního úření osob. A to jako si myslím, že šlo úplně nad rámec takovýchto konzultací. A samozřejmě nebyl problém se kdykoliv obrátit třeba na astronomii a zjistit v reálném čase, jestli se někde něco pohybuje nebo nikoliv. Tady vidíte přesně před 30 lety takhle v rámci tehdejší archeoastronautické asociace na mimořádném kongresu vznikal, se vlastně dohodnul projekt Záře. Takhle nějak
funguje nebo fungoval do dneška vlastně ten projekt Záře. Vidíte, že než vlastně ta informace došla do konce, kde na nějakém výstupu byla, takže že každý případ prošel konzultacema, každý případ řešil ten tým a všechno to shromažďovalo vlastně databáze, která byla, ke které byl přístup z webové aplikace, takže se k tomu mohl každý z toho týmu během toho vyšetřování vyjadřovat. Čím jsme se zabývali? Byly to především teda neidentifikované letající objekty. Podotýkám, že ta zkratka prošla dlouhým vývojem. Dříve to byly letající talíře, což byl vlastně chybný termín, který vznikl v roce 1947. V roce 1952 vzniknul termín neidentifikované letající objekty a dnes, když se zabývá americká armáda nebo námořnictvo tohletou problematikou, tak raději zvolila, kvůli už zprofanovanosti tady toho termínu, tak zvolila termín neidentifikované vzdušné fenomény UAP. Tady jsou pak další jevy, kterými jsme se zabývali. Tady vidíte, že jsme s hasiči řešili to spontánní uhoření osob v jejich zkušebně dokonce, kde jsme pálili ne osoby, teda, ale kus prasete. Neobvyklé nálezy, tyška, která byla složením z molybdenu a z bóru. Velmi zajímavý objev, když jsme se potom píděli, jak to nejdřív vypadalo, že to je nějaký zbytek kosmické techniky, který spadnul na zem, pak se ukázalo, že je to elektroda ze sklářské pece. Tady vidíte napravo důsledek průletu, jak se ukázalo po dlouhém vyšetřování kulového blesku do bytu, kde ten kulový blesk explodoval v Liberci. Tady už jsou nějaká čísla, ke kterým jsme došli. Celkem projekt Záře řešil 4215 případů. Z toho úplně celkově bylo vyhodnoceno jako objasněno 1753, jako případy, které zůstaly s málo informacemi, bylo 2311 a 151 případů, hovořím o UFO, 151 případů zůstalo neobjasněných. Je to něco kolem 3,5%. Tady vidíte, co o tom UFO můžeme říct. Já to řeknu rovnou, prostě já tu větu sám nemám rád, ale řeknu jí. My jsme ty mimozemšťany ani nepotvrdili, ani nevyvrátili. Tak je to. Prostě ono se to jinak říct nedá. Těch objasněných případů samozřejmě, z těch máme radost, že se nám je podařilo objasnit, někdy po docela dlouhé práci, ale pořád tam prostě těch 3,5% neobjasněných zůstává a my můžeme spekulovat potom. Teprve potom s těma 3,5% můžeme operovat jako na základě nějakých hypotéz, co by za nimi mohlo být. A co by za nimi mohlo být, tam máme možnosti od neznámých přírodních jevů přes utajovanou vojenskou techniku, přece jenom ještě dneska, až třeba po ty mimozemšťany a pak se můžeme bavit o tom, jak je pravděpodobné, že mimozemšťani existují a jak je pravděpodobné, že by dokázali doletět až sem nám, k nám na Zemi. A jak by se tady asi chovali a co by asi dělali, to už je na dlouhou debatu, potom někdy jindy. Tady vidíte statistiky dalších jevů, které jsme zkoumali. Jsou tam zjevení postav, jsou tam kruhy v obilí. Jak vidíte, tak u kruhů v obilí je velice malá neobjasněnost. Přesto tam několik případů zůstalo a já osobně a několik mých kolegů zastáváme názor, že za těmito případy by se mohl skrývat, protože to byly většinou jednoduché kruhy v obilí, by se mohl skrývat nějaký přírodní jev, který je hodně vzácný a který prostě se takhle projeví. Pak jsou tam zážitky únosu do UFO, spontánní uhoření osob. Tam sice vypadá, že ta neobjasněnost je velká, ale ono to bylo jenom 8 případů, z nichž vlastně jeden se nepodařilo úplně objasnit. A my sice víme, že v těchto téměř děsivých případech uhoření lidí
funguje takzvaný Knotový efekt, který je známý jako vysvětlení, ale nepodařilo se nám ho napodobit a k tomu, aby došlo opravdu k těm pozorovaným jevům, které byly v konkrétních případech zaznamenány, tak musí ještě prostě něco být, o čem nevíme, co to je. Musí tam být nějaká náhoda, nějaký detail, kterému jsme se prostě nedostali a nedokážeme ho objasnit úplně. Podrobnou zprávu o projektu Záře najdete na webových stránkách projektu Záře, určitě. Tady máte k dispozici potom takovou tu zkrácenou verzi s těma statistikama. No, možná bych se měl pochlubit, já tady mám knížku, která mi vyšla vlastně minulý týden nebo předminulý týden. V té knižce, ona se jmenuje Ufologie jako dobrodružství poznání, což trošičku signifikuje, o čem vlastně projekt Záře byl. Ono to v podstatě bylo dobrodružství poznávání. Dobrodružství toho, že jsme vlastně zjišťovali, myslím si, že jsme se všichni v tom týmu, že mi to potvrdí, že jsme se obohatili o spoustu nejenom zážitků, ale i poznání. A samozřejmě tam jsem se pokoušel zúročit teda ty zkušenosti, které jsme nabyli. Já bych rád věnoval tichou vzpomínku těm, kteří se tohoto dne nedožili. Lidé z týmu projektu Záře, jako byl Ladislav Lenk, inženýr Otakar Nekola, Vlastimil Moravec, Vráťa Měchura z Písku. Už bohužel se na nás dívají někde se zhora, vědí, jak to všechno je. Stejně tak naši konzultanti, kteří už tady nejsou a kterým vděčíme za spoustu dobrých rad a pomoci. Pan Křivský, astrofyzik, známý badatel vlastně a chemik Vincislav Patrovský, Henry Chaloupek, francouzský ufolog, nebo česko-francouzský, doktor Johannes Fýbak, který byl takovým zvláštním záhadologem, protože on byl zároveň vědec a měl 3 doktoráty. Pan Antonín Vítek, určitě ho znáte, pan docent Ivan Štol, který byl odborníkem na kolové blesky právě. Tak tyhle všichni už tady, bohužel je tady nemáme. No ale vraťme se k živým. Já bych chtěl poděkovat tady členům týmu našeho projektu a to nejenom těm současným, které tady můžete vidět, bylo nás 12 celkem i se mnou, a i těm, kteří v projektu Záře byli dříve a z nejrůznějších příčin z něj odešli, protože se jim narodili děti, nebo prostě neměli na to čas, nebo prostě se nemohli tomu tak dobře věnovat. A samozřejmě obrovský dík bych rád věnoval našim konzultantům a lidem, kteří nám pomáhali radou, informacemi, prostě konzultacemi, všim možným. Dneska se mi bohužel někteří z nich tady hodně teda omluvili, ale i tak jim patří obrovský dík. Já bych poprosil Pavla Suchana jako jednoho z našich dobrodinců a zástupců vlastně té astronomické obce. Já ti dám mikrofon a... Dobrý podvečer, dámy a pánové. Mně je od prvního slajdu, který ukázal Vladimír, smutno, protože na tom prvním slajdu byl letopočet 1992 až 2022 a z těch 30 let mi je smutno dvakrát. Za prvé, že teda já jsem byl opravdu u začátku, sice jsem nebyl na mimořádném sjezdu, ale věděl jsem o něm a věděl jsem o této aktivitě, takže to znamená, že tu jsem minimálně 30 let už jako na tomhle světě a že teda před 30 lety to začalo a že je to vlastně strašně dávno. A pak je to ten letošní letopočet, protože to končí.
a já k tomu za chvilečku dojdu, že to je možná problém, protože vy jste všichni dostatečně inteligentní a asi tušíte, že tím, že ukončíte projekt Záře, neskončí ty jevy, že jo, kterýma jste se zabývali. A teď teda k tomu konzultantství. My jsme v podstatě, Vládě to hezky uvedl, že jako to bylo příjemné, že teda ty konzultanti začali fungovat a že neodmítali. Samozřejmě jako v momentě, kdy vstoupíte do toho odborného a vědeckého světa, tak první, co se řeší, hele, prosím tě, můžu to říct na rovinu, jsou to cvoci, nebo jako máme s nima spolupracovat. To prostě musíte probrat, protože v této branži se objeví oba druhy těch lidí. A tak to je první věc. Ale druhá věc, když se objeví někdo a od začátku to tak bylo, že jsme věděli, že to motto, který tady byl taky na tom prvním slajdu, že nechceme věřit, ale chceme vědět, že jste k tomu přistupovali opravdu, že jste se snažili dobrat toho, co by to mohlo být a sice jste si možná přáli jako konečně si podat ruku s tím zeleným mužíčkem, ale neupřednostňovali jste to při tom rozboru. Takže v podstatě jako pro nás bylo bezvadný a opravdu, jako pro mě osobně teda, když mám mluvit za sebe, radost s váma spolupracovat a to ze dvou důvodů. Za prvé teda se opravdu někdo tím zabejval, takže mělo smysl ty data s váma probírat a obráceně vám je i předávat. Protože na nás se obráceli různý svědci něčeho, no a teď co já s tím udělám, co pak já vím, jako já jsem teda vyloučil, že to byl nějaký nebeský úkaz, ale v ostatní jsem netušil, že o to jste měli ty jiný konzultanty. Takže bylo úplně pohodlný vlastně to poslat na projekt Záře a člověk měl dobrý pocit, protože já teda nepatřím k těm, který jako šmahem odmítnou člověka, hejte, to jste se zbláznil, to je kravina, to je blbost. A i ten člověk měl dobrý pocit, že to teda někde do nějaký databáze a do nějaký skupiny lidí, kteří se tomu věnují, odchází. Některé věci jsem filtroval, když volala paní ještě na Petřínskou hvězdárnu, jsem pracoval na Petříně a říká, nad západním obzorem se pohybuje čajová konvice, mění svoji polohu. Tak jsme jako několika cílenými otázkami trefili, že to je Venuše a jí se teda pohybovala v té turbulenci toho vzduchu a vykreslila jí čajovou konvici. Takže některé věci jsme filtrovali, ale některé opravdu mělo smysl dávat dál a to je to trauma, který já mám teď, protože vlastně teď je nemáme kam dát. Možná to tady zazní a možná mě teda poučíte, jestli to, co všichni používáme, když nevíme, to je armáda. To si řeší armáda. Na ministerstvu obrany tam jsou velké databáze. To mohl být nějaký vojenský objekt, kde si cosi, no ale vždycky jsme se tomu tím pádem vyhnuli. Že jo? Ale v tuto chvíli pro mě, já nemám vlastně žádnou partnerskou organizaci, když vy to tady zbalíte, a není kam vlastně to hlášení poslat. Prostě v tuto chvíli se ten člověk musí zapálit sám, nebo jak jste to tady měli ty pokusy, nebo já nevím, nebo s tím zatím UFO letět sám, protože ta spolupráce měla smysl a konec konců existuje statistika a jak jsem se dozvěděl, tak výroční zpráva, takže paráda. Zachovat. No a teda nevím, co dál. Takže moc díky za tu spolupráci, protože opravdu měla smysl. Z mýho pohledu nepochybně ano. Je to konec konců vidět na tom seznamu těch lidí, co tam byli, že jako kdyby to byli 2-3, tak by se dalo podezírat, že jako nikdo s váma nechtěl spolupracovat, ale byla jich tam celá řada. A ještě některý žijou s Jiřím Borovičkou, jsem dneska obědval na Hvězdárně v Ondřejově. Takže přežili spolupráci s váma. Že jo? Takže moc díky. Já moc děkuju, Pavle, i za všechny, všem. A je mi jasný, že ta otázka by tady stejně padla, takže já ji hnedka zodpovím, jako co bude po projektu Záře a proč jsme ho vlastně skončili. Skončili jsme ho proto, že 30 let, já myslím, že to je až, když si to srovnáte se známým americkým projektem Blue Book, který byl trošičku naším vzorem, když to byl vojenský projekt, tak ten trval 16 let. Jo? My jsme to překonali dvojnásobně. Jestli by mělo smysl pokračovat dál, no nemělo, protože my jsme získali v podstatě dostatek dat k tomu, aby jsme mohli napsat tuhle tu zprávu, k tomu, aby jsme mohli udělat nějaké závěry a k tomu, aby jsme v podstatě
vlastně ukázali nějaké výsledky. A že ten projekt, co bude po něm, no zaprvé, myslím, že všichni lidé z týmu projektu Záře jsou pořád záhadologové, pořád se tím zabývají a zajímá je to, takže tam by asi neměl být žádný problém. A já teďko říkám, podívejte se, už jako mě už je přece jenom docela dost, letos 67, já už jsem vlastně v důchodu jako záhadolog, není problém, aby kdokoliv prostě zvednul tu pochodeň nebo ten štafetový kolík, a určitě já nebo moji kolegové rádi poradíme, co a jak, a může se pokračovat dál, může kdokoliv, vždyť je to amatérský projekt, nikdo z nás není žádným odborníkem, stačí se dívat na věci racionálně, trošku umět si udělat ten odstup a hodnotit to a vymyslet si nějaký rozumný systém sběru dat. Jo? Takže ono to není zas tak moc těžký. Těžký to je potom na tu rutinní práci, kdy samozřejmě jsme byli malinko otrokem toho, že jsme zapisovali všechny hlášení, kde nám lidi hlásili létající lampiony nebo vláčky z družic Starlinku. Což teda teďko, já vím, že to lidi budou hlásit na hvězdárnu, ale já jim to nebudu radit, jo? Když nám někdo bude volat, tak určitě nebudu radit, aby se obraceli na hvězdárnu. To by bylo ošklivý, to opravdu ne. Takže to je mi jasný, že tohle to prostě budeme muset stejně vyřizovat asi nějak my, protože kontakt na nás je známý a jako nic takového jako vlastně nekončí. Já vás poprosím, kdo máte nějaké otázky? Ano. Já se omlouvám za to malé překvapení. Já jsem byl nedemokraticky zvolen tím, že jsem byl v tom sálu 4.4.92, abych ti začleny Záře předal tadyhle malé ocenění. Poprosím. Já ti pomůžu. Ano. Takže je to poděkování nás členů za to, že jsi byl 30 let v čele, že si nás neustále honil do práce, abychom četli ty maily a ty hlášení a abychom se k tomu vždycky vyjadřovali. Nedával si nám moc času, bylo vždycky na to 7 dnů, takže pak to zavřel, pak si říkal, že máme málo vyhodnoceno. Nicméně hrozně moc si vážíme toho, co si udělal pro českou ufologii, co si udělal pro nás, co jsme se díky projektu Záře dozvěděli, a tady máš od nás takové malé čestné uznání. Tak vám, jo. No to jste mě dojeli, takovýhle překvapka na mě teda. Tak, moc děkuju. No a ptejte se. No ano, co bude dál? Šiška možná ještě něco napíše. Možná, že bude ještě dál nějaká knížka, a protože těch zážitků, těch příhod, toho je opravdu hodně. A samozřejmě dál bude, když bude něco hodně zajímavého, tak není problém se domluvit buď to s týmem, nebo tady s Jardou Marešem, který mu musím poděkovat taky jako součásti vlastně projektu Záře už částečně, protože my jsme některé případy řešili spolu a Jarda se velmi zasloužil právě tím svým novinářským přístupem k tomu, že jsme se k těm informacím dostali, což je také zajímavé spojení, doporučuju příštím projektům. takže jako není problém potom se domluvit a jít po dalších záhadách. Je to možná takový naivní dotaz, ale kdybys měl říct jednu věc, jako na jeden případ, kde jsi skutečně zůstal, jako bych řekl, s otevřenou pusou, nebo něco takového, jo? Rozumíš mě? No, asi jo, asi to je jednoznačně jeden případ, který už mnohokrát byl publikovaný, ale přesto prostě zůstává asi úplně nejvíc probíraným případem a nejvíc tajemným, a to je ten
rozkaz ke střelbě na neznámý objekt z hotovostního vrtulníku nad Vranovskou přehradou. My jsme věnovali obrovský úsilí tomu, aby jsme sehnali svědky. Máme svědectví pilota toho vrtulníku, navigátora toho vrtulníku, máme svědectví obsluhy pozemní, máme svědectví spousty svědků, kteří to viděli ze země. Prostě spoustu přímých svědectví a máme docela představu toho, co se dělo. A právě v tomhletom případě nám pomáhal i tady Jarda Mareš. Já jsem věnoval docela hodně úsilí a energie tomu, abych tenhle případ schodil, abych ho vysvětlil. Opravdu jsem věnoval hodně úsilí, hledal jsem po nejrůznější technice, protože to byla evidentně technická věc, která by se mohla vyskytovat tehdy. Dokonce i ten dron, který teď přiletěl někde z Ukrajiny nebo z Ruska, spadnul v Chorvatsku, nebo kde to bylo. Že? Prostě, jo, tak i ten prostě neexistuje nic, co by to mohlo být. Opravdu neexistuje. Nenašel jsem to. Jo. Prostě nenašel jsem žádnou možnost prostě vysvětlení tohohle toho, co se opravdu určitě stalo, prostě, protože těch svědků je hodně. Takže to je asi ten nejzajímavější případ. Já si vůbec netroufám prostě říct, kde se nachází vysvětlení. Jo. Kdo by mohl mít prostě takovouhle techniku? Nevím. Ještě možná můžeš zodpovědět nedotaz, který tady ještě nepadl. Co se bude dít, když přijdeme na nějaký další případ, když se nám někdo vozve, jestli se zase budeme vydávat v případě nějakého nového jevu, nového případu, jestli se budeme vydávat do terénu a zase na sebe necháme útočit psy v různých vesnicích a tak. Tady bych možná jako malinko, že bychom uklidnili veřejnost. Ano, s velkou radostí. S velkou radostí. Já jsem na to tu odvahu neměl, ale ono jít po vesnici a nechat na sebe štěkat psy prostě a ptát se dveře od dveří, jestli tady prostě ti lidé nezažili něco, prostě jestli si nepamatujou, co se tady stalo tenkrát. To prostě, to jsem neuměl, takže to jsem se tady učil. Schovával jsem se za Jardu. A samozřejmě, když prostě se naskytne něco zajímavého, tak určitě prostě potom s radostí půjdu a vy se to dozvíte. Nebo že jo, prostě kolegové z projektu Záře, kdo bude chtít, tak se připojí a půjdeme potom. To už umíme. Když to bude zajímavé teda. No. Samozřejmě zážitku z projektu Záře i s tou druhou stranou, které pan Suchan říkal, jestli nejsme covaci. Samozřejmě s tou druhou stranou jsme se dostali mnohokrát do kontaktu. Někdy to bylo takový, že prostě nás pomlouvali, někdy to bylo veselý. Úplně nejveselější příhodu, já vám ji tady řeknu, ještě v těch dřevních dobách v 90. letech, kdy nebyly maily a ani ten telefon moc nefungoval, tak my jsme měli prostě adresu projektu Záře na moje bydliště, že jo. A já jsem tehdy dělal na směny a jednou jsem přišel domů a moje žena měla takový divný úsměv a říkala, byla tady za tebou nějaká paní. Říkám, no, tak jo, no. A říká, a co chtěla? No, chtěla s tebou mluvit, ale ty jsi měl noční, tak prostě se mi říkala, tak že ti prý něco tady nechá. Tak na. A dala mi školní sešit A4, který byl plný básniček. A jestli vzpomínáte určitě známou sektu Ivo Aštara Bendy, tak on v podstatě, on pan Benda nebyl první, kdo na tyhle ty plejáďany a na tohle to přišel. On vlastně čerpal na začátku z zážitku jedné kontaktérky, a to byla právě ta, která přišla k nám domů a která prostě ty básničky o plejáďanech a tak měla v tom sešitě a někde ho mám doma ještě schovaný. Jo. Takže prostě dostal jsem básničky od neznámé paní. No, tehdy. Takže i takovýhle příhody. Ano? Na Chotěboři, ano, tam se scházely všechny možné
různé pod hlavičkou záhadologie takové, no tak samozřejmě, vždycky se tam sešli i rozumní lidi, ale sešli se tam prostě, scházeli se tam i lidi, kteří vyvolávali kontakt s UFO pomocí trubky od vodovodu, jo, takže ano, taky to pamatujeme. Tam prostě byly takové ty scény docela, jako docela zajímavé, no, tak taky jsme se s tím potkávali, no, tak jsme se tomu tiše zasmáli. Zase nedělali jsme si z těch lidí legraci, to by bylo ošklivý, to ne. Ale prostě, no, tak to jsou zážitky, které tomu patří, no. V tomhle tom vlastně toho zažili hodně. Samozřejmě všichni lidé, nemůžu říct, většina svědků byli, kteří nám něco hlásili, tak to byli autentičtí lidé, kteří spatřili něco, co si nedokázali vysvětlit. A ve velké většině, nebo v drtivé většině, ani nepovažovali prostě to, co pozorovali za mimozemšťany, nebo tak prostě hledali u nás to vysvětlení. Jo. Tak samozřejmě, že se pak jako stalo i v pár případech, nebyly tak časté, kdy ti lidé nám vynadali, že jsme jim to vysvětlili, protože si mysleli, že viděli něco úplně úžasného a jsem jim řekl, že to byl letající lampion, tak to zklamání bylo taky velký. Jo. A pak mi žena doma říkala, že vlastně těm lidem rozbíjím iluze, protože oni prostě, samozřejmě ten člověk je přesvědčený, že viděl něco úplně jedinečného a už prostě se k tomu těžko od toho utrhne, že vlastně to je běžný jev, nebo relativně běžný. Že jo. A to byly nejenom ty lampiony, to byly, myslím si, že na začátku to hromadné pozorování, to byly ty známé diskotékové světla, které ještě občas někoho spletou, ale v 94. roce to bylo tak masový, že když to pustila jedna diskotéka mezi Jindřichovým Hradcem a Budějovicema, myslím, že to byl Jarošov na Pnežárku, tak to zbouřilo tolik lidí, že volali na policii. Policie udělala jednu věc, že to oznámila vojákům do Českých Budějovic. Tam bylo letiště tehdy vojenský a vojáci zajásali, že můžou udělat cvičný let a vyslali na to dvě stíhačky. A my jsme to přišli vyšetřovat těm vojákům. A oni nám dovolili telefonicky aspoň rozhovor s jedním z těch pilotů MIGu 21, které zatím letěly. A tak to bylo docela zajímavé. Oni nám vyprávěli, jak se pokoušel letět pod tím, že tušili, že to je nějaké prostě promítání ze země a udělat stín, jenomže ono to bylo hodně pod úhlem, takže ten stín neviděl. A já tehdy ještě pod dojmem leteckých filmů, prostě letecký fanoušek, tak jsem se toho pilota zeptal, jestli jako, teď to letadlo má přece nějaký kamery, jestli to tak jako natočil, teď jako vidíme vždycky ty záběry těch sestřelů, že jo, že to je natočený. A on se zase začal strašlivě smát a opravdu prostě se asi minutu smál, než popadnul dech a říkal, no, já bych to mohl natočit, to tam opravdu je v tom letadle, jo, ale já bych na to musel střílet. To je zkřažený s tou kamerou. takže i takovýhle zážitky. Vládě, můžu se tato zahraničí? Ozvala se někdy nějaká badatelská skupina ze zahraničí, že by měl někdo třeba zájem o spolupráci nebo výměnu, ať už těch statistik a tak dále, nebo naopak? Zkoušeli jste někdy někoho kontaktovat? My jsme se pokoušeli v zahraničí, ale tady je problém, že vlastně nikdo ani z těch zahraničních organizací nepracoval tím způsobem jako my, že by sbíral jednotlivá hlášení, nějakým způsobem je řadil a vyhodnocoval. To v podstatě vůbec nikdo nedělal. Nechápu proč. V Polsku byla nějaká skupina, ale ta se rozpadla dřív, než jsme ji stačili kontaktovat. Jinak samozřejmě s badatelskými skupinama na Slovensku třeba jsme byli v kontaktu v Polsku taky. Hodně jsme komunikovali s polskou Buforou. Bufora je taková poměrně ještě jako rozumná organizace, kde teda paní Rendlsová, myslím, i vyšly u nás asi dvě nebo tři knížky dokonce. Tak to jako bylo takový. To bylo zajímavé docela, do dneška mi to trošku vrtá hlavou, protože s tou Buforou, když jsme si dopisovali, tak nám psala od nich jakási Judy, já nevím, jak se jmenovala jménem.
Já jsem si tehdy ptal, jestli u nich lítají taky ty černý trojúhelníky, který jsme nevěděli, co to je. A ona mi napsala úplně bez nějakého toho, prostě to není UFO. To jsou Američani. Oni mají něco jako antigravitace. Tak jsem si říkal, tak antigravitace určitě nemají, ale jestli něco. Jo, ale jako nevím. A oni to prostě nepovažovali vůbec za záhadu. Jako to jsou černý trojúhelníky, to jako to. Takže asi tak. My to máme teda jako hlášený jako UFO a většinou se nám to ani nepodařilo objasnit. Super záře a kruhy v obilí. To jsi tam nezmínil moc v té prezentaci. Jo, kruhy v obilí. My jsme se po nich najezdili docela dost. Tam je problém, že opravdu trtivou většinu těch kruhů, který známe z České republiky, jsou padělky. Jsou vytvořený lidmi z nejrůznějších důvodů. A ty padělky většinou lze velmi dobře rozeznat od těch takzvaně pravých. Protože ty takzvaně praví, já říkám takzvaně praví, protože tady se nedá uvažovat o pravých kruzích. To jsou lokality, kde se nám podařilo najít nějaké anomálie, které se objasnit nedají normálním způsobem. To znamená, že tam třeba byl zničený vnitřek toho stébla, a nepoškozená pokožka, to steblo rostlo dál. To byste museli chodit s mikrovlnkou po poli. Tam prostě, já se domnívám, a to bylo jako hodně málo, ale takovýhle případů, já se domnívám, že to je prostě nějaký hodně vzácný jev, který... To je právě taková ta věc, proč vlastně kruhy v obilí je stejně tak UFO, proč nemůže řešit věda. Jo? Protože věda má svoje prostě docela přísně daný pravidla, kdy musíte udělat opakovaný pokus, že jo, dvojitý slepý pokus. Musíte mít jasně definovaný, co vlastně zkoumáte, co vlastně hledáte. To tady v těch případech ani se nedá. Jo. Takže myslet si, že ufologie bude někdy vědou, nebo záhadologie jako obecně, že bude někdy vědou, je vlastně nesmysl. To nejde. To nemůžeme si myslet. Jo. Může se ufologie dělat tak, aby to vědu neuráželo, nebo spíš, aby ta věda do ní mluvila, aby poskytovala ty informace nebo ty postupy, které má. Ale jako, aby se věda zabývala třeba kruhama v obilí, ono je to taky na tom závisí, že ty vědce musí někdo platit. Někdo musí mít zájem na rozluštění takové záhady, jako kruhy v obilí zrovna jako nejsou takovou věcí, který by bylo asi společensky nutné. Jo, asi tak. Ono, ten problém je trošku, já teda zabrousím úplně do jiného, ale ten problém je tady trošičku širší. Když si vezmete hledání mimozemšťanů, já jsem nedávno četl, nebo ještě ji nemám dočtenou vlastně, knížku od Avieho Leba Extraterrestrial. To je v podstatě povídání o tom objektu Oumuamua, který tenhle ten astrofyzik považuje za možný mimozemský objekt. Bohužel prostě pozorování pozemskýma teleskopama trvalo 11 dní jenom. Takže všechny ty spekulace. Ale tenhle ten astrofyzik si stěžuje na jednu věc. Je to otázka zase vědy, nebo vnitřní otázka vědy, ale on si stěžuje na víc věcí, ale hlavně na jednu, kdy vlastně vědecká obec považuje hledání mimozemšťanů za nejenom za okrajovou záležitost, ale za neperspektivní záležitost, která prostě je to jenom takový prostě si hraní, na který nikdo nechce dát vlastně ani moc peněz. A přitom vlastně věda na daleko méně pravděpodobné teorie vydává docela velké prostředky. Jo? Hledání supersymetrie částic, já nevím čo. Jo, prostě to jsou věci. A přitom vlastně hledání mimozemšťanů by bylo podle něj, já s ním asi souhlasím, nemělo by to být nic extrémního nebo nic takového okrajového, protože zjednodušeně řečeno, jestliže život vzniknul na naší planetě podle nějakých přírodních zákonů, když nevíme přesně jak, tak mohlo tak stejným způsobem vzniknout kdykoliv ve vesmíru. Prostě. Vesmír je fakt obrovský. Takže bychom měli předpokládat, že ten život ve vesmíru je a že to je normální, že to je přirozený, že to není nic
o čem bychom museli říkat, že mimořádné tvrzení vyžaduje mimořádné důkazy a tak dále. Jo, prostě spíš bychom ten život jako mohli předpokládat, že někde existuje. Co se týká ufologie, pak je samozřejmě další otázka, jestli ten život za prvé směřuje k inteligenci, za druhé, jestli ta inteligence bude natolik zvědavá, aby zkoumala vesmír, a za třetí, asi úplně to největší překážka, jestli ta inteligence najde způsob, jak cestovat mezi hvězdami, tak aby to bylo aspoň v rámci jedné generace třeba. Já to ještě uvedu do kontextu, aby se neodešel do důchodu se skepsí. Naopak, dneska, když budete žádat o čas na nějakým velkým světovým dalekohledu, tak když tam zapojíte program na hledání exoplanet, tak ho dostanete. Velmi pravděpodobně. Takže na rozdíl od, samozřejmě, vy jste začali 92, tak to ještě jsme odpovídali na hvězdách, na život ve vesmíru, to jako my známe jenom 9 planet, ještě teda Pluto jsme měli jako planetu a dávali jsme u toho ruce pryč, 95 první taková exoplaneta, ale taková neexoplaneta, dneska ji známe 5000. Čili je dneska už astronomové odpovídají nikoliv jako s naježenou kůží, když to napojí záře, jako mimozemšťany, to je téma, který, jako já když tady řeknu, mě vyhodí z práce, to není náhodou a dneska už odpovídají astronomové, vůbec to nevylučujeme, je dokonce pravděpodobný, že je to otázkou kdy a nikoliv otázkou jestli. A ten uhelný kámen bude v 2026 vypuštění sondy Plato, nebo teda mise Evropské kosmické agentury Plato, do ní je Česká republika taky zapojená, Astronomický ústav Akademie věd, a ta má ve výjimku najít druhou Zemi. A to je uhelný kámen, protože jestliže teda najdeme někde exoplanetu, která bude mít stejný parametry jako naše Země, bude kolem prakticky stejné hvězdy, ve stejné vzdálenosti, tak to bude hodně důležitý, jestli tam budou nebo nebudou. Jestli tam budou, tak to je přesně tak, jako že si nahnětete to těsto, dáte si to do té trouby, dáte jí na 150 a prostě je z toho buchta. Jestli tam nebudou, tak máme malé. Tak vlastně musíme začít od začátku. Takže dneska jako ta astronomie prokazatelně hledá důsledky nebo teda projevy života někde na exoplanetách. Problém je v tom, že jako zatím se furt na začátku a teprve ty velký dalekohledy typu HLT, který má 39 metrů, tak bude pozorovat atmosféry těch planet a bude zahrát kyslík a podobně. Takže já myslím, že jako členové projektu Záře si můžou šetřit na červený koberec, že teda by si pomyslně jako do vesmíru, protože to, co si zmínil potom o té inteligenci a tak, tak to už je úplně něco jiného. To je jako otázka problému té vzdálenosti a já teda rozhodně nepatřím mezi ty, kteří spolu s americkým prezidentem je budou vítat, protože když vezmeme analogii se Zemí, tak člověk je zároveň největší predátor. Takže já se jdu schovat, vy si je vítejte, ale já se schovám. Přesně tak, já to mám taky tak. Jako určitě jako o nich vědět a najít je to, jako to je bezvadný, to fajn, ale jako třeba vysílání do vesmíru, to považuji za docela velkou hloupost a nebezpečnou hloupost, protože známe Fermiho paradox, proč vlastně ještě jsme je neviděli, proč tady nejsou. A já možná ještě na starý kolena budu zabírat sběratelství vysvětlení Fermiho paradoxu, protože ty jsou úžasný. A jedno z nich je docela zajímavý, má název Mimikry a vychází právě z toho, co známe tady nejenom u lidí, ale vlastně v přírodě na Zemi, kdy vlastně predátoři používají mimikry a lovená zvěř také používá mimikry. A všichni se snaží být nenápadní, jo? Buď to z důvodu záchrany života nebo nalezení kořisti. A jestli to funguje takhle obecně, tak to funguje i ve vesmíru. A bylo by velice nebezpečné o sobě dávat vědět. A možná, že právě proto existuje Fermiho paradox, protože ty civilizace se třeba i docela maskují. Tak. Nás, protože nás všichni, my myslím, že ani můžou koukat na televizi Nova například. Nebo teda na Primu. Nemůžou, já vám to vyvrátím. To se vrací zpátky. Já jsem jako radiotechnik po tomhle tom jako pátral. Ono to už někde na kousek za hranicema sluneční soustavy končí. Protože ten signál, jak se šíří, pokud není směrovaný, tak prostě ubývá se čtvrcem vzdálenosti a jeho síla.
A prostě někde za hranicema naší sluneční soustavy v podstatě už zanikne v šumu. A neexistuje žádný matematický model, který by ten šum rozebral. Jo, prostě, takže to fakt jako nejde. Takže ještě jednou, já bych vám strašně rád všem poděkoval za účast v tomto úžasném projektu, za životní zážitky 30 let. Že to je hrozný, těch 30 let, už je strašně dávno opravdu. A za to, že jste byli se mnou a určitě na to nezapomenu a já myslím, že všichni, kteří jste, tak se ještě moc krát uvidíme. Děkuju.